kolega Bárta má slovo, prosím. Vážená paní předsedkyně, dámy a pánové, já myslím, že je velmi, velmi pěkné vidět na této debatě to, jak místo toho, aby jsme tady řešili ty konkrétní oběti trestných činů, kvůli kterým v zásadě celá ta hysterie ohledně amnestie vznikla, se přesunula do naprosto žabomyší války o to, jestli má větší pravdu ten či onen politik. Já vás moc prosím, aby jsme se vrátili k podstatě věci. A to je to, že především v krajích, kde je vysoká míra nezaměstnanosti, v krajích, kde je větší míra chudoby, v krajích, kde je bohužel vyšší míra kriminality, než je průměr České republiky, amnestie přinesla zásadní vyhrocení bezpečnostní situace. Z tohoto hlediska, když už bych měl být i osobní, je větší selhání ne na ministru spravedlnosti, ale na ministru vnitra, který v tomto směru nezareagoval a nezajistil v koordinaci státního rozpočtu posílení rozpočtu policie České republiky na více služby tak, aby policie České republiky mohla chránit především v těch oblastech, kde se dalo předpokládat, že vzniknou větší bezpečnostní problémy zajištění bezpečnosti občanů České republiky. To, že docházelo po amnestii k loupežným přepadením i za bílého dne, především ku příkladu v Moravskoslezském kraji, nebo v Ústeckém kraji, nebo v Karlovarském kraji, je na bíle dni. Nicméně je naprostý nesmysl se tvářit, že toto je spor ministra spravedlnosti, premiéra a prezidenta. Toto je opakované a mnohé selhání především ministra vnitra v tom, jakým způsobem se řídí bezpečnost tohoto státu. A samozřejmě je tady otázka nejenom vlastní bezpečnosti a mimořádných bezpečnostních opatření, ale i vůbec koncepčního přístupu toho, jak vláda na amnestii měla reagovat. B je, že i dnes, když tady si povídáme více o odpovědnosti prezidenta a ministra spravedlnosti a méně řešíme tu obsahovou stránku věci, tak je dobré připomenout to, že zde sedíme po 5 měsících od té doby, co se tato událost stala. A že vláda mohla postupovat výrazně rychleji, než postupovala. A příkladem toho je, že Věci veřejné už mají několik měsíců zaparkovaný vládou odmítnutý návrh novely, která přesně v tomto duchu v zásadě ve shodě s vládou řeší to, co dnes vláda zde předkládá. Jaký je rozdíl mezi tím, co předložili Věci veřejné a mezi tím, co předložila vláda? Ten elementární rozdíl je v tom, že vláda říká, když jste postižení, nemusíte platit soudní poplatky. Ano, to je skvělé a i proto musíme panu ministrovi poděkovat a Věci veřejné musí takovýto návrh jednoznačně podpořit. Co je však ale smutné, je to, že ony soudní poplatky jsou jen minoritní část nákladů, který občan má v tomto zásadním sporu o získání nároků, které objektivně mám právo získat. A to jsou především náklady na advokáty, které jsou mnohonásobně vyšší než náklady na soudní poplatky. Jinými slovy řečeno, pokud babičce, dědečkovi, manželce, která v rámci rozvodového řízení a tak dále se chce dostat ke svým penězům, tak to, že nemusí zaplatit soudní poplatky, zdaleka není ten největší limit, který jí brání v tom, aby se ke svým penězům reálně dostala. Musí si najmout advokáta, který bude stát minimálně nějakých 30-40 tisíc. A těch 30-40 tisíc jsou při příjmech, které v tu chvíli konkrétní jednotlivec má, jednoznačně nedostupné pro takovouto osobu. Právě z toho důvodu Věci veřejné přijali návrh nikoli v svůj, ale návrh Šalamouna, základního spolku, uznávaného v České republice jako spolek, který se zabývá oběťmi trestných činů
a který má v tomto směru vysokou míru autority, včetně toho, že šéf tohoto spolku John Bock byl navrhován řadou koaličních poslanců na funkci ombudsmana. Šalamouni navrhovali to, aby tak jako v případě trestných činů měli právo i tyto oběti na zastoupení ex offo, to znamená, aby jim byl dán právník zdarma na náklady státu k dispozici. Připomínám, že vzhledem k tomu, že v tomto směru, když se vedou takováto trestní řízení a v rámci amnestie dochází k tomu, že nárok je jaksi zpochybněn a musí být i touto samostatnou právní cestou vymáhán, mají vysokou šanci na úspěch. A v tomto směru lze tedy předpokládat, že náklady na advokáty by mohly být i zpátky uhrazeny do státního rozpočtu v rámci i ex offo zastupování. Přesto tento návrh vláda odmítá. K návrhu věcí veřejných zaujala vláda negativní stanovisko a dá se říci, že oproti návrhu Šalamouna, potažmo věcí veřejných, výrazně vykoštěnější návrh dnes zde projednávám. Proto si vás dovoluji upozornit na to, že poslanecké sněmovně je zaparkován tento návrh věcí veřejných a je smutné, že tento návrh vlády je projednáván bez toho, aniž by bylo vyjádření poslanecké sněmovny k tomu návrhu věcí veřejných. Děkuji vám za pozornost. Děkuji panu poslanci Bartovi. Pan ministr Blažek, prosím. Se omlouvám, mě to nedá. Já se ještě vrátím velmi stručně k diskusím s panem poslancem Chvojkou. Když už jsem vstoupil na tenký led filozofických klasiků, tak bych chtěl pouze říct, že dekádu výrok myslím tudíž sem nelze jen tak nahradit, mluvím tedy sem. Děkuji. Nyní vidím zvednutou ruku pana zpravodaje, řádná přihláška, faktická poznámka. Je to řádná přihláška, já bych pouze paní předsedkyně si dovolil. Teď tedy v tom případě vás musím přerušit, protože mám faktické poznámky. Aha, dvě. Pan kolega Barta, faktická poznámka, pan poslanec Chvojka potom. Prosím, pan poslanec. Si dovolím jenom fakticky upozornit, že mě fascinuje to, jak na téma obsahové není zapotřebí ze strany pana ministra reagovat, ale na téma ega je zapotřebí reagovat. Děkuji za pozornost. Pan poslanec Chvojka.